Čau, zdraví tě Milos, vítej na M1 TV, máme tady pokračování naší vesmírné ságy o Master Chiefovi s názvem Halo Infinite. Omlouvám se, že tady ta moje let's play, stará dobrá let's play, kterou jsem se rozhodl natáčet ve stylu prostě oldschoolový tvorby, kdy opravdu jakoby se dočkáte dílů v hodinovejch s úvodem, s nějakým prostě shrnutím, s nějakým rozloučením a tak, tak se omlouvám, že prostě nechodějí ty díly tak pravidelně, jak jsem chtěl, ale jak jistě víte, vyšlo kromě teda Halo Infinite a jeho multiplayeru, v kterém trávím dost času, tak vyšlo třeba například i vyšla nová mapa, že jo, Caldera do Warzony, do toho vyšly další hry, například samozřejmě hraju skoro na denní bázi, že jo, Forza Horizon 5 a prostě úplně to nestíhám. Vím, že si škodím tím sám sobě, protože mi ubývají tím pádem potenciální zákazníci, diváci teda jsem chtěl říct, který by třeba na mě klikli vzhledem k tomu, že ještě třeba neviděli kampaň. Především předpokládám, že všichni už mají momentálně kampaň dohranou, nebo většina hráčů, streamerů, youtuberů, no a takže asi jsem opožděnej zase, ale já doufám, že moje let's play přináší něco trošku navíc, nějaký hlášky, nějakou zábavu a něco, co prostě třeba nevyhovuje některým lidem třeba víc. Hele, tady máme nějakou bednou, to máme v mulťáku, to jsem nevěděl. Jo, takže prostě tímhle se omlouvám a zároveň teda vás vítám ještě jednou. Mjolnir Armor Unlocked. Budeme si užívat tohletu Gamesu v open worldu. Máme za sebou dva díly, co se zatím stalo, no tak seznámili jsme se s tím Echo. Já nevím, proč mi říkají Echo, já jsem nějak nepostřehl jeho název. Joha, teď můžeme continue mission, OK. On se jmenuje Echo 216 nebo něco, tak to je ten náš kámoš, ten pilot, který našel Master Chiefa, že ho, ve vesmíru. Master Chief dostal naklepáno, celá lidská rasa, celý lidský pokolení dostalo na frak od těch tlustých brutů. A my teda teďka momentálně jsme zničili jejich loď, trošku jsme tam poknedlili, seznámili jsme se s hlavním hrdinou, Escharonem. A momentálně jsme se dostali teda poprvé do open worldu a budeme si užívat tady ten Halo Ring a prostě jeho výhody a ten otevřený svět a prostě všechny ty skvělé věci, které nám tato hra v Next Genu přináší. Vypadá to, že teda v tenhle ten moment tady asi nebudu tak svobodný, jak jsem myslel. Budu muset přece jenom další misi započít. Tak. Co to do prdele je? To jsem nevěděl ani v muťáku, to vůbec netuším, co to je, ale chci to vyzkoušet na enemáka. Hele, jak tam levitujou. Wow. Fyzika v téhle hře je úplně fantastická. No. Ono se to ještě jako rozjede. To začne střílet a pak se ten fire rate zvedne. Tak se tady normálně tady spáchám sebevraždu tím kanónem, nechtěně. Fyzika je fantastická. A tak to není výbušný barel, dobře. Takže tady, leda, že bych to tamhle nějak přeskákal. Podíváme se na mapu. Mapa bude tady. Mapa is here. A my vlastně nemáme jinou možnost, než pokračovat. Tady tudy jsme přišli. Spartan Core. A to už jsem sebral, ne? Spartan Core. Hele. Jakoby neskoumal jsem tu mapu, neměl jsem čas, takže se radši ujistím, že ten Spartan Core, co mi tady ukazuje, je něco, co už mám, hlavně to nepotřebuju. Wow. Spartan Core.
No. No, má to být někde pode mnou. Zoom už nejde víc. Jasně, že to nemám, ty vole, hele. No, vidíš to. Ještě, že jsem tak důkladnej. Looter! přátelé, bereme si BR-ko. Oh yeah. Žebrokárná BR-ko. Tím pádem ještě tady musím obejít ty ostatní věci. Jo, ale pozor, my vlastně můžeme tunit. My můžeme tunit. Naposled jsem udělal tohle, no tak to uděláme, ne? Co, tady na to potřebuji stejně dva. Voltak, yes. Upgrade, baby. Takže otečka, ten přitahovací hák, nejenom, že teda přitáhne barel, přitáhne nás k enemákovi, ale zároveň toho enemáka lehce nahituje a dá mu nějakou damage a omráčí ho to pomocí nějakých si elektrických výbojů. Protože ten sound, tyjo, ten sound, kdybyste to slyšeli, tady u mě, v těch sluchátkách, to je úplně jiný level. Hele, můžu si to označovat? Jo, můžu, a je to tam pak vidět takhle? Je to tam vidět. Tady ještě nějaký Spartan Core, jo. Proč to zmizelo? Jsem tam byl, ne, nahoře. Čili ono to možná ukazuje tu lokaci jako ze zhora. Já bych řekl, že to je možná trošku zašedlý, tím pádem je to jakoby už sebraný. To bude ono, to bude tohleto, no. Ono to prostě ukazuje nad tím. Hele, a pozor, tady je... Jo, pozor, tady je Spanker. Takže bychom vzali... Ale jo, dáme brokovnici a Spanker. Tak v tom případě, jestli to teda fakt platí, takže je to trošku takovýhle zašedlý, vybledlý, tak tenhle ten Spartan Core ještě není vybledlej. A zašedlej. Takže si tam zajdem. A potom se vydáme na misi. Sorry, že ten úvod je takový trošku pomalejší, ale člověk se do toho vždycky musí trošku dostat. Připomenout si věci, ošahat. Vzhledem k počtu her, který já hraju a prostě těch franchise, který jsem zapojený, tak to občas potřebuju. A vzhledem teda k času, který nemám, to je docela kus, co? To jsem to tam jako fakt nechal takhle, jo. A dá se tam vůbec dostat, jo? Zatím to vypadá, že možná i jo. Aha. Čověče, tak ti nevím teda. Čověče, tak ti teď úplně jakoby nevím. Se to tváří, že to je vevnitř, nebo na kraji někde tý budovy. To už je to moc vpravo. Vrátit se zpátky nejde, tyjo. Hele, možná jsem to tam přehlíd a přijdu teda o jeden ten core. Se stává, no. Když člověk dělá věci moc rychle. Evidentně je to vevnitř. Takže tady náboru, 4. Ne, dáme změnu. Že by to mohlo být, Dobrý. Člověk prostě musí šuntit, musí hledat, musí se snažit přicházet na věci. Ano. Dávej. Ježíš, a teď mi to úplně dopřává takový ten příjemný pocit toho lootingu. Počkejte, koukám tady, malá nevychytávka, kterou hnedka vyřeším. OK, dobrý. Dobrý, my friends, a little bit at the moment, my friends, I do. Já vím, neměl bych zpívat, ale mě to občas nedá. Počkat, kam to vede? Oh.
Kam to vede tady? Hele, kde jsou týpečkové? Ty vole, takže tady to někam vede dál. Show me, man. Jo, takhle. Takže dobře, tak jo, jde se odsaď takhle takovou jako stezkou se dá projít dál, to je dobře. Jsem to sem Oh, neviditelně. Díky, to mi tady nech na potom. Prý já zasadím smrtící ránu, vůbec. Oh, takže místo brokovnice je tamhle tam. Zamklo nás to tady, nebo o co jde? Dobrý. To známe z mulťáku. Já chci radši tohle. Na brokovnici tam určitě narazíme. Jako searching tady ty vole příjemné, jakože proskoumávačky a tak. Nový rozměr prostě pro Halo franchise. Co je tohle? Hele, aktivej. Co se stalo? Byl nějaký easter egg nebo něco? Otevřel jsem si něco? Ty vole, o čo je ten čudlik? Já. Ty vole, ne! Dobrý, jsem se lék, ty vole, že něco zanedbali Turci. No hele. Tady je čudlek. Zmáč jsem ho. A něco se stalo, evidentně. Hudbička příjemná. Tady nic. Hele, to by mohla být lepka třeba. Já bych vám hrozně rád servíroval nějakou akci a pokračování příběhu, ale mě tak strašně baví tady teďka hopsat tady na těch skálách a zjišťovat, jestli třeba náhodou tady není nějaký easter egg nebo něco, nebo jestli to někam třeba nevede. Třeba pro lepku, ježíš, najít lepku, to bych měl radost. A tam nahoře, že se něco děje. Já bych to viděl tak, že tady bude těch čudlíků víc, že se zmáč třeba jeden ze dvou ze tří. Spíš ze tří. A že když tady najdeme nějaký další, že nám to něco otevře. Ale hele, co je tady, co je tady? Tady to svítí taky tím světlem. Podobným. To je nějaká probe. Tady nic. Strašně krásná hudba. Hele, koukejte na ně, tady jsou. Ne, to nedokážu zabít. Celou rodinku ptáčků. Teď jsou videoherní a neexistují. Ale ta hudbička se spustila potom, co se zmáš ten čudlajc, že jo? Tady jsem to prověřoval, jo. Jsem minule tady byl. Třeba si mi co přehlíd. Já, kolik máme? 14 minut. Přísám, že do 20 minut to tady ještě vyřeším, opravdu, 5 minut max. To úplně fascinuje teďka.
Já musí být těch čudlíků víc prostě. A musíme do toho letadla. Ale možná si to nechám na nějaký další průchod hrou. Nebo se mrknu potom na net. Je to trapný, já vím. Ale zase člověk nemá už tady v mých letech a s tím, co všechno dělám, nemá tolik prostoru prostě fakt prozkoumávat každou píť hry a zjišťovat. Něco to určitě znamená, ono se to brzo objeví na netu. Tak určitě se to k vám dostane, jestli vás to zajímá. Když budete sledovat M1 TV, tak určitě se to dozvíte, co to bylo. Dobrá, tak jdeme dál, už se nebudem zdržovat. Jdu skočit do lodi. What? Datalog. Takže už já tady mám všem budu. For the cut down. Velký prdlajs. Velký hovinko, ty troubo. Nic z toho se nestane. Už drž houbu, nezajímá. jdeme dál, přátelé, sorry. It's beautiful, isn't it? To some. Created to lock down Cortana, but I don't know why. What did she do that was so wrong? She was our target. I understand that, but is this classified? Because I don't have all the information. Chief, this is insane. I see banished everywhere. Did you hear me? Everywhere. What intel did Dr. Halsey give you before your mission? Halsey only tells people what they need to know. Fly a pelican straight into enemy territory. No one will ever notice. Great idea, big guy. I still don't understand why you had to delete her. It feels like something's missing. Guess what? They noticed. They all noticed. And we've got a banished structure up ahead. Armored. Very heavily armored. It'll have to wait, I suppose. How close can you get us? How close? We're unarmed, and you're asking me how close? Put us down here. Here? We're still doing this. Hope this works, because it's as good as it's gonna get. It's close enough. It better be. I'm getting out of here. Tak. Co se stalo s Cortanou, nebo přesný důvod, proč byla smazána, se dozvíme později. A myslím, že to určitě weapon řekne. Teďka jdeme fightit. There's just too much chatter on all banished channels. I keep hearing the tower. It's probably the main structure we saw as we flew in. Look down there. We're close to the tower detected. Vidím tady nějaký pohyb. Monsters. Get me to that terminal and I'll show what I can do. Okay. Velmi rádi tě strčíme do toho terminálu. UNSC signal first.
But we need to come back here when we're done, or the other fob. You choose. Zkusíme zkusit naskočit na strom. Nejde to. Jo, no jich tam celkem hodně. Ježíš, promiňte, já tady potřebuji vyřešit tohleto. Co mi tady zlobí. Pardon. Tak, dobroš. Master Chief mi tady sám pochodoval mezi tím. Fob platform, just ahead. No jak to uděláme? Asi nebudem přemýšlet nad tím, ne. Abyste chápali, co je kotva, co je granát. Jsem včera hrál docela dlouho Call of Duty a tam je to obráceně. Ještě nějaký movement někde? Nein? Ježíš, tohle to chci. Pomrkneme ještě tohleto a pak se vrátíme na tu základnu. Nic není. Tři střely. Tohle jsem chtěl vždycky zkusit. Opět jsem se spletl. Audiolog. Takhle jsem to chtěl udělat. Juhu! Aye, sir, we've got 6 mil sun frigates in the advance group ready to move. Acknowledged. Have them set course at full speed. Hopefully we won't be far behind. Fob Golf, but controlled forward operating bases, reveal banished, and ONSC activated. Banished security protocol. Oh yeah. Push it out of the way. Because it is really not smart. Jasně. Ukazuje ti to collectibles, otvírá si tím nějaký zbraně, nějaký vybavení, vojáky. Fast travel. Cool. Rebuild the UNSC? Piece by piece? That's his call. I'm just trying to be helpful. Speaking of which, each fob seems to be linked to the battle net. Oh, yeah. And if I do this, we can piece together what the banished are up to. For instance, wow! Hnedka mám co dělat. Kind of banished out. Jsem natěšený. Purpose. Clear, but it's well defended, so it's definitely worth looking into and blowing up. And here is what I can only describe as someone that the banished value highly. Highly. Noted. The bio is interesting. If you want to see for yourself. Jaký zajímavý bosík. Rozumím. Bosíci, bosíci. Transponders too. Caches containing valuable equipment and intel. Ježíš, to je tak skvělý. It looks like there are multiple UNSC squads engaged in trying to survive. Zachraňování. Vojáku, squadu. Takže první, co uděláme, asi Ransom Keep. Capture four rebels nearby points of interest. Unlock fast travel. No hele, asi zachráníme tady ty vojáky, ne? Are you ready, Chief? What are you yeah! I already told you that the odds aren't great. For them. Then let's go find out what that signal is. Takovej obrovský stíhač kvůli jednomu malýmu, vole, blbýmu vozítku.
Mám tady něco jiného, nebo tady jenom mungus? Jenom mungus, zatím. Ty vole, hele! Tady mi u břitvy, jak si... Počkej, dochází energie. No tak, už vyměníme. Už jsme si s ní užili dost legrace. Počkej, ještě... Co ten zvuk tady? A, datalog. Přestalo to, dobrý. Během datalogu to tady ještě trošku prozkoumáme. Haha, to ten raketomet odpálil až sem. O, základna. Jdem zachraňovat vojáčky. Dobré. We're falling back to Hangar Bay. To je záslužnější činnost. Heading for the ring surface with the banished all over us. Do you think you're safer here? Pick up the wounded. Proto tam na vrchu myslíte? We are not. Zkusím to. To by se musela ta čtyřkolka ovládat dobře. Ona se jako dobře ovládá, jo, ale ta fyzika jí je úplně idiotská. Se překlápí, prostě nemá stabilitu moc. A hele. Tak to asi úplně ne. Oh, ale hustý offroad tady. Oh. Wow. No tak já nevím, ježiš, cože takovýhle stromeček zastaví Master Chiefa. Nevím přejet, to je jasný. Aha. Proč na mě jeli ty ptáci? Hele, on mě vyndává. To je frajer. To bylo stylový. Ale Ghost! No to ne. Jdem zachránit vojáky pomocí Ghosta. Je docela línej do toho kopce, se mu jak nechce. Aha, tak nebrej. Ježišmarja. Co to furt pletu? Wow, tady ty jsou velký, tyhle ty jsou velký a silný. A hodně vydržej. Já to jsem ještě ani nezačal. Ten se proletěl. Beru si tvojí zbraň, jo? Díky. Oh, wow. Čauky! Nemáte zač? Yes. Že rozstřílet tady ten generátor, který je drží zamčený, rozumím. Když to udělám dopředu, tak oni vylezou a zmocnej se zbraní, začnou hnedka fightovat, což je boží. Máte něco na srdci, kluci? A holko? Chyťte, já se tady trošku omrknu. Hned se vám budu věnovat. Tady to evidentně někam vede. Ježiš, proč to dělám takhle? Když můžu takhle. Ne! Kolikrát se to dneska ještě spletu? Oh.
Tady nic není. Ale tamhle, tamhle by klidně něco mohlo být. Ty vole, no to je neskutečný. Ježiš, mě ty skály úplně fascinují v téhle týře teďka. Někam vede, já vám říkám, že, vám, že to někam vede. Hala, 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 hala! Hračka Master Chiefa! Wow! Screenshot. Zkusím ho vzít do ruky? Nejde to. Jsme ještě neskončili, vám říkám. Tak jsme možná skončili. Vám říkám, že tady něco musí být. Nevím, jak to vím, ale prostě to vím. Ježišmarja, ten hák je skvělej. Hele, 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 hele. Bože, jak jsem vysoko. Jo, ono, hele, ono, když se mi to dobije, tak já to můžu dělat normálně instant. Yes. Pojď, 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 pojď. Wow. Tam se dá taky určitě vylíz nahoru, že jo? Tyva, to je skvělý. No, něco, najdi něco, Milosi. Tyva, tak já vám dopřávám kvalitní let's play, co na začátku tam, vole, šuntím, nic se neděje. Teď tady skáču jak Spider-Man, po skalách. Ne, že bys na Spider-Man skákal po skalách, ale chápete, vidíte to, jo, v tom, ten potenciál, to skvělost, úplně. Tvoje Master Chief je normálně horolezec. Hele, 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 já jsem nahoře! Já jsem nahoře! Bože, já jsem vyšplhal normálně po nejdrsnější stěně, ty vole, po útesu nahoru až. Já jsem věděl, že to určitě něco, že tam něco bude, že tady něco bude, prosím vás. Dejte mi něco skvělýho. Ne, počkej, to je úplně normální nějaký místo, kam se dá jít z druhé strany, ty vole. Sakra. No, ale bylo to hustý. Tak tohle si vážím, tohle toho výsledku. Nenajde se tady něco takhle třeba? To jsou jenom hvězdný brány, ty vočím tady na to, jenom hvězdná brána. Tak, právě jsme zhruba v půlce naší let's playe, nebo dnešního po tohle dílu. Já bych dneska rád stihnul dva díly, ale mám takový pocit, že to nedám, takže budu muset navázat nějakou extra porcí v neděli. A určitě to dohrajeme příští týden. Věřím a doufám, že vám to za to stojí se počkat ode mě. Fakt to nejde urychlit. A musím odjet za mamčou. Bohužel mi asi... Existuje tady určitá nepříjemná věc, že možná zemře můj pes v pondělí, protože jde na injekci a bude mít nějakou operaci riskantní a nemusí se z toho probudit, takže musím odjet a všeho nechat, jet za mamkou a jet teda za svým pejskem starým. Kdyby tam byl
Kdyby se tam dalo potom zvednout, jak se tam upgradeujeme věci. U toho háku, jako ten recharge rate. Ještě větší. Tak, to je to boží. Ale ono je to normálně funkční vězná brána. Scan artifact. Forerunner artifact. You scan forerunner artifact. These mysterious constructs can be found across Zeta Halo and are encoded with ancient data. Decoded artifact can be played back in the database. Aha, tak to budou nějaký... To budou možná nějaký... Jenom jako bounty, nějaký krátký mise. This thing is old, very old, and full of data. Well, if you can call it data. Most of it is encrypted in ways I don't understand, but I was able to figure out one small part. There are more out there. I can feel them communicating. Dobře. Tak jo, dobře, vymyslet, co budeme dělat dál. No, láká mě popravdě úplně všechno, ale docela mi přijde fajn zajít sem, protože to je takhle přes ten hub tady doprava. A bude to určitě velký dobrodružství. To je takhle daleko, jo. Není tam něco blíž. Možná, že bych si tady vyčistil tuhle tu levou stranu, no tak jo. Jdem sem. Bude moudří kluci a děvčata. Jestli to je nějaký děvče, tak mi to napište do komentáře, zajímalo by mě, jestli se má let's play dostane k nějaký holce, nebo tato část. Jsou velký základné. Super. Tamhle je střelba. Tamhle je střelba, my friend. We're in range of a squad of Marines. Jdeme tam. More of them, Chief. Nice job. You saved a lot of lives today. These Marines are in your debt. Leave the way, Chief. Momentálně nikoho nepotřebuju, kluci. Já jenom tak zkoumám tady tu planetu. Ten ring. We're with you, Chief. I'm with you, Chief. I'm with you, Chief. Já jsem taky s váma, kluci, a holko. Hustý. Scanner je ty vole jako fakt dobrý. Ale hele, máme tady jedno vozidlo. Poberem náboje, granáty. Ještě bych nějaký jejich, teda mimozemský granáty. Jo, já mám dva dobrý. No a vemem si tady vojáky. Oni mi sednou do auta. Kolik jich půjde? Co tady, vejde se? Let's ride. Oh, šel se. Ty vole, tak to je full house tohle. Wow. S armádou. Do you hear that? It's coming from that communication tower. Uh-uh.
kam jdeš? Krásný. Jdem dál, kluci, nezdávejte to. Nemáme kolo, to je jedno. Dělej, pojď. To byli jste? Ne. Máme tady sice ghosta, ale mě to baví s těma vojákama. Dělej! Nezdržuj! Ty auto jsou fantastický, no mé, funguje to úplně na 96% i bez kola. Vždycky potom střílíte, ty vole, pořád. Tam naběhnu, no mé, bez respektu. I guess tower was a more than appropriate name. Look at that place. The signal's coming from within that main structure. Somewhere up top. We're gonna need to find a way in. Dejte jim, kluci, dejte jim. Další vojáci se k nám přidají. Use gate controls. Someone check that corpse. Loud and clear. Weapons up. Tak jdem, ty vole, první naše velká základna. Pak hodně velká. Wow. Blbče, ty vole. They never stood a chance. How we doing? No time. Where's Ashina? Ty vojáci, jak fajtěj! He seems confident. Yes, he does, but fortunately, it's misplaced. When the lockdown triggered, there was a power spike in what I presume was a security building. I've marked it on the map. Vyřešeno. A nádherně musím odopnout. Jdem se mrknout sem, co je tady? Se mi líbí, jak se tady děje samo, ne? Nemusíš nic dělat, oni tam fajtěj. A umírají všechno, pokládají život prostě, ty vole, za lidskou rasu. To mi líbí. Neohroženě.
Slyším tady ty jejich hlasíky mimozemský. Kde? To tamhle. Už ale venku. Mě tolik nezajímá, ale já se určitě dostanu zpátky, když budu číst. A jelikož je příjemný je střílet, tak to tady vyčistím úplně. Ow! Ow! Yes! Jo. Zažval. Ty vole. To bylo tohle. To si zase umáš. Že tady na mě někdo snajpil, ne? Nebyl tady někde nějaký snajper náhodou. Mám zahlít ten paprsek takovej. Jo, tamhle. Wow, dobře, on byl za mnou, ne? On mi vrostřelil v ruce ten barel. Ty krásko, tak to cením, ale, to cením. Jsem sice mrtvej, ale naprosto libově. Ale, ono, tak ty checkpointy jsou teda ale hodně přátelský. Tamhle to je on, hele. Počkej, to ne. Musím nadmířit. Ještě kus. A jak si k němu dojdem. This is where the lockdown was triggered. Hala. Show me your gun. A věřím, že je to čistý tady. Tady mi to ukazuje, že bych tu měl něco vyřešit. Easy. The lockdown protocol should be simple to reverse. Let me see. 3, 2, 1. Done. What is it? This place is an interrogation facility run by our elite friend back there, Chacklock. His reputation is not good.
Neither is mine. Neither is mine. Takže že by nějaký bosík. Hey. Hey. You're going to need to manually activate the gravity lift. I've marked it on your map. What? This location acts as a holding facility. Prisoners are captured, funneled through to Chaklok, and then onto somewhere they call the House of Reckoning, which is suitably ominous and banished sounding. Hmm. And what is this? Jádro, chápu. Enemáci. Z vás vůbec nejde respekt, vy blbci. Tady jedna věc. Mjolnir armor. Nutně to potřebuju. Nahoře. Co tady mám ještě udělat? Tohle, dobře. Find a way to activate the gravity lift. Hala, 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 kluci, to ne. Ty vole, tak to jsi minul docela. Nezabíj mi tady vojáky, ty vole. Tyhle ty vojáci jsou dobrý! Looks clear! Reactivate. A ještě gravity lift. Hele je, hele je! Hele je! Ty vole, těch tam je! A velký, jsou tam i velký! Zbraň má jedný dobrocento. Tak to asi nechci. Radši jdu do boje s tímhle. To se dělá takhle. Pardon, pardon. Teď jsem si totálně splet úplně. Čudlíky. Zahodil jsem ten gun. Velký prdlajs budeš crashovat, troubo. Tak ještě one more time. Tady mi akorát teďka dojde ta snipa. Takhle hezky do palice, ano. Raz. Je ten velký, na toho bacha. A je to vybitý. Skoro. A dobrý. Ještě stihnu? Ne, tohle už nestihnu. Oh, dobře, on dobře to tam posílá. Škoda, že nikoho netrefuje akorát. What? Co? Co mě to zabilo? Co to? Co to? Ale co se děje, tyvo? Co se je zhora, nebo co? To jsem nepobral. Hm, tak jo no. Dvakrát mě tady něco zabilo. Asi tam přijde ty granáty nebo co? Potřebuju ten core. Mjolnir. Tamhle, musím tam jít. To
bude bosí, že tam bude bosí. Chief, more Spartan armor and the source of the distress signal. We're too late. Investigate, baby. A deployable threat sensor. It appears to threat lock sensor. Onto and highlight any targets in range. Could be useful. Dobrý, dobrý. Could be useful. Of course, to bude useful. This armor belonged to a Spartan named Hudson Griffin. Sensor logs suggest he was Griffin. Alive when the armor was removed. Forcibly. It's a long shot, but he might still be alive. To by bylo boží, to by ještě žil. Rozumím. Hop. Tak, tak, hop. Já v ten moment nemám kotvu. Tak jo, zastřídeme se trošku s jejich zbraněma. Expect for an elite who specializes in torture. Musel namíchnout. Budeme finishovat, bude konec za chvilku, hodina. No dotáhneme to, musíme tady dořešit, jestli bude bossy, nebudeme bossy, ale... Ale už se blíží finále. Jsem si to přilepil na něj, ne? Ježiš, to bylo boží. Dávej. Abych hezky měl přehled, kudy jde. Jdeme nahoru. Oh no, Spartan Griffin. Where's Jacklock? He's still alive. Evono. Chudák. Dostává hrozný ďahy. Pick up. Aha. Jak ho osvobodíme? Jak ho, kudím ho, osvobodím ho. Tam byly oranžové dveře, ale... Tak jakože na masky projdu jen tak, na pohodu? To by mě nenapadlo.
Welcome to my tower, Master Chief. Jack Locke. It is where you will be broken. It is where you will give up your secrets. Retracted. Watch your back. He could come from anywhere. The vanished will endure. Musíme to vypnout rychle. Super. Super intenzivní souboj. Bomba. Okay. Be ready. I'm going to cut him loose. Ne, on jak na ně kouká. It's you. You're alive. Neboj, Griffine. Chief. The Banished. I tried to stop them. I tried to... Easy. You're safe now. The Banished, they have something they call the Conservatory. It's all I know. It's picked up north of here. Dig site. I couldn't stop them. But you can. You have to. Consider it done. Consider it done. That's good. Good. The others, the Spartans. Did you? I'll find them. Echo 216, all channels. Can you hear me? I repeat, can you hear me? Tak klučenáci si zaklepal bačku rama. A co tady dělám? Pardon. Come on, give me anything. Chief, I respond, please. Did you find the source of the signal? Whatever's down there either has to come with us or be left behind. Can you hear me? A dig site on the ring? This conservatory must be some sort of forerunner installation. What do you suppose they're after? It's time to go. Wow! Takže přátelé, no! Hrozně rád bych pokračoval, ale musím jít za tou maminkou, za tím pejskem, teď to musím stáhnout, musím to tady trošku lehce hodit do kompa, vyrendrovat. Poslat to na YouTube, to bude taky trvat ten upload prostě nějakou dobu, že já prostě dva díly dneska nezvládnu, dneska bude jeden díl v sobotu. Zítra přijedu, co nejdřív to půjde a hnedka nahraju třeba dva nebo tři díly a budu je uploadovat jeden po druhém, ať se to k vám dostane, ať to mám prostě nahraný a samozřejmě i protože já to sám chci hrozně moc hrát. Teďka vám děkuju za váš čas, za to, že jste tady byli se mnou, že jste si pustili moje video a budu rád za každý komentář, like, odběr, sdílení, prostě cokoliv, co uděláte pro mě a pro moji tvorbu. Mějte se pěkně, pic!